Čau, tak já vás vítám na srazu socialistických vozidel v Hnačově. Jak jsem vás informoval, máme vystavenou 105 a hráška, to si ukážeme. My jsme si tady objednali chatičku, protože máme i prcka, tak uvidíme, jestli to s ním zvládneme. Je to poprvý takový větší výlet. Já jsem vzal reprezentativní tričko a hned ob pár chatek vedle jsem byl rozpoznán a stojí tam fakt dva krásní stroje, tak já vám je rovnou ukážu taky. Takže zdravím pořád bez komprese, tohle je moje mužovka, je to rok 81, je to mezityp, dávali se tam tyhle ty vývozní nárazníky, a je z sexu, já si ji snažím udržovat v tom stavu s tím, že někdy dál tak podlehne kompletní renovaci, je to 105, ale výbavu má jako GLS. S tím, že jak jsem říkal, že je to mezityp, tak to má pořád ještě starou L-kovou palubku. Jo, no a to je asi tak všechno, co bych mohl po ní říct. To bude krásce. A nebo ještě za babi můžeš. A pojď. Jedem. Dobrý. Jo. Tak máme tady ranní atmosféru, ranní probuzení. Malej už nám zase řve. A naštěstí mě tady sousedi zachránili. Jinak sousedi, co mě taky znají z YouTube. A udělali mi záchranný kafé. Do trabantiáckého hrníčku. A přijeli s Trabantem a s Favoritem. Tady ta ranní atmosféra je prostě paráda, víš co? Hajzl papír, vajíčka, kafé. No a já se ozvu, až to celý zase vypukne. Takže zatím zdár. Ahoj, jsme z Klatov, firma Hydrostyling KT a děláme hydrografický design na kola, motory, jakýkoliv části, helmy, podlelivosti, různý vzory, různý materiály, na cokoliv si vzpomenete, není problém udělat. Naše facebookové stránky Hydrostyling KT, e-mail hydrostylingkt@seznam.cz. Yeah, baby girl.
tell you so damn fine, no. Wanna know if I can hit it from behind, though. Ahoj, zdravím pořád Diskomprese, moje auto znáte ze srazu, už měli jste pod videem hromadu otázek, tak vám k tomu něco řeknu. Je to vlastně Škoda 1100 MB Deluxe, je to vlastně nejlepší tisícovka, čtyřdveřová, která se ve své době dala pořídit. Stála tehdy v roce 1968 52 000 korun československých. Má to vlastně nějakou zvláštnost, že je to silnější motor kočíka. Má to obsah 1,4 kubíků, má to 38,3 kW. Takže jsem vám asi řekl všechny dotazy, co jste měli pod videem, a plánujeme s Rubinem kompletní recenzi na toto auto. Mám 100 oktan, kámo. Fakt jsem měl 105 na 100 oktan, bo. Ale výkon si myslím, že spíš ubral, než přidal. Jak se můžete podívat, jak nám auto plave teďka, jestli to uvidíte. Očkovat, jo. Klés tím zakroutí, hele. Osmdesát! A smrdle oči. No diggity, I'm about to bag it up. I like the way you working on. No diggity, I'm about to bag it up. I like the way you working. And I got this soda. Remy boys ain't over. Fast money don't slow. No one can control. No diggity, no diggity. Yeah. And I got this soda. Remy boys. Krafen benzín.
Ale konkurence jede. Návodník. Cítím benzín. Taky. Možná se vylejvá někde, jak to nakláníme. To je tyhle mašina. Tyhle, tohle udělal před těma policajta, tak jsem jasnej, tyhle. Čurák s veteránem po pískaj gumy, vole. To asi nebudeme ve vyhrání stavu. Teď ti musí zapískat, teď. Počkej. Co? Tohle je vítr zrovna. Tohle je konec videa ze srazu socialistických vozidel. Včera jsme to krapánek jako přepískli, ale už jedeme dom. Nejvíc to odsral Batman. A my dva to teď teprve trávíme, jo. Ale každopádně to tady bylo moc krásný, moc jsem toho nenatáčel, protože toho bylo strašně moc a vím, že na tohle video, nebo na tyhle videa ze srazu stejně moc nekoukáte. A mě je zle a já jdu bluď. Čau. Jo a díky všem, co se tady u mě zastavili. Myslím, že jsem chtěl pozdravit Davídka a spoustu dětí a ty dva kluky, co si tady koupili ty trička. Takže vás všechny zdravím. Zdravím i všechny ty dospělí, bylo vás fakt strašně moc. Viděl jsem tady tak 20 triček. 20 triček jsem udal, 80 samolepek odešlo. Takže úplně bomba. Fajn lidi, fajn zábava. Jejte se.